Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je po nějakém době sociolog Petr Hampl a já ho tady vítám. Petře, slyšíme se? Dobrý večer, ahoj Vladimíre. Tak ještě jednou tě vítám, ahoj. A my bychom se dneska měli bavit, blíží se nám 30. výročí 17. listopadu a tehdy jsme se snažili bojovat nebo usilovat o větší svobodu, protože se nám zdálo, že jsme svobodní nebyli. A zatím se nám ty zákony z podobu těch 30 let, kromě prvních 2-3 let, začaly pěkně přitahovat a přituhovat. Jak to, ty jsi sociolog, zajímáš se o to, jak to vidíš ty s tou naší svobodou polistopadovou a především v posledních letech? Já to asi vidím v zásadě stejně. Ty jsi řekl, že ta svoboda, taková ta dobrá, byla jenom v těch prvních 2-3 letech po listopadu 89. Já bych to období asi viděl o kousek delší, ale v každém případě si myslím, že, a vidíme to všichni, to ne, že si to já myslím, že té svobody, třeba svobody projevu, nebo svobody dělat nějaké věci, které, na které má člověk chuť, že v tomhle smyslu na tom dneska nejsme dramaticky lépe než před listopadem 89. V řadě oblastí jsme na tom dokonce hůře. Ano. Samozřejmě, ano, můžeme cestovat na občanku, můžeme cestovat do zemí, kde to dřív bylo velmi omezené, ale na druhou stranu je řada věcí, člověk si mohl zapálit v hospodě, když chtěl, dneska nemůže, mohl jezdit na kole bez helmy, dneska nemůže. Oni to jsou vlastně stovky různých drobných omezení, které ten předchozí režim nedával, ta omezení, prostě byl tolerantní k lidem, zatímco tenhle to dělá. A myslím si, že kde je to je zvlášť vážné, a to je svoboda projevu. Protože o to nám v tom listopadu 89 šlo zvláště o to, aby se mohlo mluvit, říkat, psát, já nevím, kam dávat na veřejnost, prostě všechny svoje myšlenky, všechno, co si myslíme, co chceme, pokud je to v mezích slušnosti. A ono je dobré si všimnout, že každý z těch režimů má takovou jinou dynamiku. Ten komunistický režim byl takový, že v podstatě minimálně od roku 1972 to bylo neustále vždycky o kousek volnější a volnější. Něco, co se nemohlo, se pak o 2-3 roky později zase mohlo. Nějaká kapela, která byla zakázaná, ta pak byla zase později povolená. Jo, prostě trošičku se to zlepšovalo. A my dneska žijeme v režimu, který má tu dynamiku úplně opačnou. Věci, které se ještě před 2 lety mohly, se letos nemůžou. Věci, které se mohly před 5 lety, se nemohly před 2 lety. Mnoho lidí dneska váhá, když něco napíše, protože ví, že když to dneska napíše, tak to je ještě povolené a třeba za 2 roky už to může být zakázané a ten člověk se může dostat do problému. A ty problémy jsou často vážné, to může být vyhození z práce, můžou být nějaké komplikace jenom kolem bytu nebo cokoliv jiného. Takže v tomhle se bojím, že jsme si nepomohli, že dneska nežijeme svobodněji. Ono to taky vidíme na tom všeobecném denním životě. Já kdybych si v takovém 85. roce, kdyby mi někdo řekl, pokud bychom se bavili třeba o Orwellovi a jeho 1984, takže se dožiju, že mě budou šmírovat kamery kde možně a nemožně. Dokonce jsem někde četl, že se dávají kamery kvůli bezpečnosti a proti drogovým těm narkomanům, takže se dávají i na toalety, veřejné toalety třeba do nějakých obchodňáků a tak dále. Tak bych se mu vysmál. A dneska jsme si na to všimli, zvykli a v podstatě dokonce se tady uvažuje o čipování lidí a někde ve Švédsku už to dělají. Kam to, Petře, až půjde? No, mně se zdá, že, a to je na tom jakoby to špatné, že to nemá nějakou hranici nebo nějaký konec. Že by se řeklo, tak firma o svobodu ještě v těchto 2 oblastech a pak už to bude dobré. Naopak už to bude pořád stejné. Ono je to tak, a to je, si myslím, zdroj té negativní dynamiky, že v tuto chvíli tady jsou stovky a tisíce lidí, kteří se živí tím, že buzerují jiné. A jakmile ti lidé mají jednou ty funkce, oni pořád potřebují vykazovat činnost, pořád musí ukazovat, že něco je vlastně škodlivé, že něco je nebezpečné a tím pádem jsou nuceni rozšiřovat to, co je zakázáno. To se týká svobody projevu, to se týká životního stylu, tak zakázali kouření, ale
že ty stovky lidí, kteří pracovali v těch různých neziskovkách a na úřadech, kteří prosadili ten zákaz kouření v restauracích a všude možně, oni tam sedí dál, takže oni si musí najít nová témata. Tak zakážou pít pivo, zakážou jíst maso, zakážou něco dalšího. A takhle to by mohlo posouvat do nekonečna, vlastně až do úplného zhroucení systému. No ale on ten systém se v podstatě nehroutí, ale mění. Jestliže my jsme tady nadávali na totalitu a mě teda strašně vadila totalita, tak v současné době ta totalita je mnohem horší, jenomže je víc zabalená do takového, řekl bych, ochranářského hávu. Podívejme se třeba, jak jsi zmínil to kouření. Ty sám jsi nekuřák, ale já, když jsem dříve jezdil před, já nevím, 15, 18, 20 lety s vnuky, protože už mám velké dospělé na kole, tak jsme jeli a mohli jsme se zastavit úplně, za prvé jsme neměli helmy, to je jasné, a ještě, ale mohli jsme se zastavit takové vesnické hospůdce na té naší trase po lese, kde jsme si dali tu limonádu nějakou, protože já jsem pivo nepil, a vyseděli tam strejcové, kteří se s námi dali do řeči, kouřili tam výřínka, hráli tam karty. A když jsem tam jel úplně náhodou dneska, no tak ta hospoda je zavřená. Vidím to i tady u nás na vesnici. Takže jak oni můžou, Petře, zakazovat s lidem v soukromém objektu, v soukromém podnikání, co smějí a co nesmějí? Oni to můžou zakazovat, ale kam se to dostáváme? Já se bojím, že jsme se dostali v tom smyslu do takové té orwellovské dynamiky. Jak teď někdo říká, že se ten Orwell, ta jeho kniha 1984, čte znovu, ale už ne jako varování, ale jako návod, jak se má postupovat. Mm-hmm. Se bojím, že někteří lidé to opravdu mají jako návod. A zase je zatím to, v první řadě to naprosto dramatické navýšení počtu studentů na těch různých humanitních fakultách. Já jsem taky sociolog, takže se to do nějaké míry týká i mého oboru, ale já když jsem studoval, tak sociologů a politologů bylo v Praze dohromady nějakých 15 nebo 18, takový nějaký počet v každém ročníku. Dneska je to téměř 500. A samozřejmě ekonomika nemůže pojmout tak obrovské počty, protože si vem, že to ještě v dalších městech vznikly desítky dalších podobných škol, vznikla tady celá fakulta humanitních studií úplně nová a podobně. Takže ti lidé se musí někam upíchnout a ona je taková iluze, že ti lidé půjdou potom pracovat do McDonalda nebo někam k pásu. Nepůjdou. Ti lidé půjdou pracovat do státní správy, do neziskové a do dalších podobných organizací, kde se pro ně ta místa vytvoří a jejich jediná práce bude buzerovat ostatní lidi. A to, že ho vidíme, že se děje, ty jsi zmínil ty hospody, ono je to vlastně ve všech oborech, ve všech oblastech. A co je zajímavé, já jsem tohleto o těch hospodách především dával na Facebook. A teď mi tam začali psát takový ti mladí komsomolci, kteří mi tam začali psát, že ve skutečnosti restaurací přibývá a že jsou teď kvalitnější a že je úžasný rozvoj a tak. To znamená, že i taková věc, jako jenom, že se řekne, jestli je hodinu málo hospod nebo jestli zkrachovali, už je pro mě předmětem něčeho, co by se mělo cenzurovat, co by se mělo případně dokonce trestat. A tím se dostáváme k tomu, že před tím listopadem 89 normální člověk věděl, co se nesmí. Každý věděl, že třeba nemůže někam napsat článek, který by zpochybňoval vedoucí úlohu komunistické strany. Ale většina lidí byla opravdu nějaká vedoucí úloha strany ukradená. Nebo věděl, že nemůže kritizovat Marxe. Ani toho Marxe třeba nečetl, ale prostě věděl, Marxe nekritizuje. Ale když pominul takovéhle věci, které pro normálního člověka vlastně vůbec nejsou důležité, tak ten svůj život si mohl tak nějak tak jako vést docela normálně, mluvit o normálních věcech, nikomu to nevadilo. A to je to, co se dneska mění. Stát řídí výchovu, nemůžeme diskutovat o tom, jestli se mají děti fackovat nebo nemají. A já teď nechci zastávat žádné to stanovisko, ale to, že se o tom nesmí diskutovat, je hrozné. Jsou tady nějaké problémy s kriminalitou, nesmí se o nich diskutovat, protože je to xenofobní o tom diskutovat. A teď můžeme jít oblast od oblasti, nic se nesmí a je to horší a horší. Ano, dříve se vědělo, co se nesmí, a teď hledali jsme takové ty zákazy, abychom se jich vystříhali. A teďka, abychom hledali pod lupou to, co se vlastně smí.
Ale ty jsi tady říkal o tom, že se oblbují děti už od školky všechno a že ta výuka, že dneska já jsem četl, dostal jsem to, myslím, že od Radima Valenčíka, mi to přeposílal, jenom témata různých bakalářských, magisterských i doktorantských těch diplomek. Já jsem se zarozil. To za našich let vůbec nebylo, protože tam se dělali opravdu ještě, se dělala věda, když to tady se dělají, jedna ta doktorantská práce, Petře, zněla titul, já jsem to nečetl, to tam bylo celý, no. Já jsem to nečetl, jenom ten název, ty práce, incest v romských rodinách a jeho odůvodnění. A ta dívčina za to dostala titul PhD. Tak já jsem to práci neviděl, třeba je to nějaká úžasná práce s jenom nešťastným názvem. A ale že jsou i horší případy, máme ty různé genderové aspekty Freddy Mravence. Ano, ano, ano. Genderové aspekty filmu Sněhurka a lovec a podobně. Já jsem se schválně tehdy, když kolem toho byl takový posměch, na to díval, na ty práce, že ono se to kystaží na internet. A já samozřejmě nic nevím o těch studentkách, které tu práci napsali. Ale díval jsem se, kde je školitelem té práce, tedy kdo to vedl. Zjistil jsem, že to v mnoha případech je to buď to vedoucí katedry, nebo tam nějaká nejváženější profesorka. To znamená, že ty různé genderové aspekty Freddy Mravence, to je opravdu mainstream. To je to, za co se dneska utrácí ty velké peníze do podpory vědy. To je to, co je na těch školách pokládáno za to hlavní. Takže až tak daleko to dospělo. A já bych řekl, mějme svobodu, když se někdo psát a má na to dost času, ať si píše o genderových aspektech Freddy Mravence. Ale ono se zdá, že to začíná být taková jediná povolená ideologie. Ano, ale zase na druhou stranu tady, podívej se, jak tady máme velikou volnost, co se týče například porna. Pornoherečky se dostávají jako celebrity, dostávají se do parlamentu, do sněmovny, do Evropského parlamentu, a to i naše, dávají jako volební spot na televizi nebo na Facebook, dávají ty různé nechutnosti, které jsme tam viděli, a stávají se z nich vážení občané. Pornoherec, gay pornoherec Janda je dokonce velmi vlivným činitelem při ministerstvu vnitru, který nás všechny tady hlídá a kontroluje. Mně to připadá, že to je v podstatě dekadence, která se řídí, Petře, přesně ve stylu před první světovou válkou. Tam to přece začalo podobně. A neobáváš se toho, že ta společnost, nakonec to šílenství, které nás ovládlo, myslím celosvětově, takže nás nakonec přivede do takového kataklizmatu? No, v tomhle se asi neodvážím říkat nějakou prognózu. Nicméně upozorním, že jakkoliv je tady podobnost mezi tou současností a třeba tou dobou před 100 lety nebo před nějakými 120 lety, že tady je trochu rozdíl v tom, že tehdy byla taková ta společnost hlavního proudu tím v zásadě nezasažená. To znamená, že oni se ty všechny věci děli, ale děli se někdy na okraji. A člověk, který chtěl mít svoji tradiční rodinu, mohl i v tom roce 1910 mít svoji tradiční rodinu a v zásadě ho to nějak nepostihlo. Zatímco, a já bych dokonce řekl, že možná z hlediska takové nějaké společenské dynamiky, ono to není špatné, když existují nějaké alternativy. Když nějaká parta si tam někdy na statku dělá cosi zvláštního a neobtěžuje tím ostatní lidi, tak kdo ví, se postavit těch ukáže, že to bylo k něčemu dobré. Nechci to tam dělají. Ale dneska je ten rozdíl v tom, že vlastně není povoleno žít normálně. Teď před pár dny prošel novinami článek, možná si na to Vladimír taky narazil, o tom, že nějakého chlapečka, který v 6 letech chce dělat na holčičku, ano, ano. A když s tím tatínek nesouhlasí, takže tedy soud tomu tatínkovi chce zabránit, aby vůbec se s tím svým synem stýkal, protože ten syn, jenom za to, že nechce nechat vykastrovat svého syna, který je jinak normální zdravý kluk. A takovýhle případů přibývá, je to ve všech oblastech. To, co je děsivé, je podle mě ta kombinace té dekadence s tou totální nesvobodou. Kdyby jenom tady nějaká, co to je poslankyně nebo poslankyně magistrátu,
kdyby si přivydělávala po večerech tím, že točí nějaké filmy pro dospělé, tak já bych řekl, já se na to dívat nebudu, ale jako je to její volba, ať si to takhle klidně, klidně řeší. Ale zase, že ono se to spe všem, spe se to dětem a spou se horší a horší věci. Já se dokonce obávám na základě toho, co se děje v zahraničí, že ten trend bude takový, že bude spíše ta tendence zakazovat normální porno, kde je muž a žena, a bude tendence cpát lidem a i samozřejmě hlavně dětem takové, kde jsou nějaké prostě takové střední praktiky. Transgender. Třeba, ano. A různé homosexuální věci, ano, a pedofilie a se zvířaty a podobně. Na druhou stranu, my sice máme svobodu cestovat, můžeme opravdu jezdit po ten schengenském prostoru, ale ono nám to zase na druhou stranu přináší problémy, protože já jsem dostal včera mail od jednoho našeho posluchače s fotkami, kde v jednom severočeském městě zaplavili ty oburkované ženy obchodák. A přijeli tam autobusem z Německa. To je zase nevýhoda toho Schengenu. Oni se nám tady pomalu začínají usazovat. A to je, ty jsi o tom psal v tom Prolomení hradem. Skvělá kniha, musím jenom doporučit. Tak tam si to jasně popisoval. Došel jsi k tomu, k té analýze ještě trochu dál, anebo stále platí jenom to, že oni to postupují takhle tou salámovou metodou, ty, aby nás ovládli? Tady je samozřejmě hodně věcí. Jednak je tady ta salámová metoda, nebo možná ještě úplně začnu od kraje. Ty jsi zmínil ty otevřené hranice. A já jsem si teď nedávno připomněl písničku, která byla populární v takové té protikomunistické alternativě. Někdy v tom roce 89 napsal jí pan Zkoumal a tam ten text byl, abych to řekl přesně, ráno si vzal čistý ponožky, dojel si do Paříže bez doložky, v sobotu kupoval pralinky a komunisti byli takové malinký. Jo, ano. A že vlastně se tehdy počítalo s tím, že ten ideál, který chceme, je, že budou hranice, na těch hranicích budeme ukazovat nějaké pasy, ale v těch pasech nebudeme muset mít výjezdní doložku. To je to, kvůli čemu se demonstrovalo, to je to, co chtěli lidé. Nikoho tehdy nenapadlo, že by měly hranice úplně zmizet. A kdyby se to lidem řeklo, tak by si ťukali na čelo a říkali by si, že to je bláznivé, to se může přijít každý zabiják a každý terorista, což se že ukázalo, že je pravda. Takže ono se dá v tomhle smyslu říct, že to byl takový skoro podvod na lidi. Ale ta otázka, jak to postupuje. Ono se někdy mluví o těch různých oknech příležitostí a tak. Já si myslím, že někdy to je pravda a někdy to je záměr, ale často je to prostě jenom tak, že ti lidé chtějí něco prosadit, potřebují vykázat nějakou činnost a tak se tedy snaží a snaží. A ono se to nezdá, ale pokaždé, když vznikne nějaké nové pracovní místo, myslím takové to cenzorské, nebo které tlačí ty různé sexuální deviace, nebo vždycky nové místo, nová neziskovka, nový flek na úřadě. Vždycky to znamená, že ten člověk už tam bude sedět celý život a ten člověk bude muset každý rok vykázat nějakou činnost a bude muset si vždycky vymyslet něco dalšího. Takže cokoliv on navrhne a jakmile se to prosadí, on bude muset zase něco vymýšlet a půjde to dál a dál a dál a dál. Lidská kreativita je v zásadě neomezená. Lidská kreativita ve smyslu působení zla je zdá se také neomezená. Takže ono, dokud bude peníze na financování těch neziskovek a na financování těch úřadů, tato bude pořád, obávám se, a bude to horší a horší. Já se toho taky obávám a navíc. Podívejme se na nějaké nesmysly nebo na různé nesmysly, které nám nařizuje Evropská komise. A to je přesně ten případ, co popisuješ, protože tam je 40 tisíc úředníků, kteří tedy berou pro nás nepředstavitelné platy a vymýšlí takový kraviny. Když si pamatuješ určitě na ty normy, jak má být zakřivená okurka a jak má být velikost kivy, jo, a takovýhle krávoviny, protože oni musí vykazovat činnost, tak si vymýšlí takovýhle blbosti. Ale na druhou stranu, oni opravdu jdou systematicky po mladé generaci, protože oni znají zřejmě slova říšského vůdce německé mládeže Baldura von Schirach,
kdy říkal, že stačí jedna generace, aby mu Německo dalo jednu generaci mladých a bude celé Německo nacistů. Oni to teď takhle provozují, protože podívej se do diskuzí, a ty to jistě víš, jak se projevují ti mladí, velmi mladí lidé, kteří v podstatě ještě nedovršili 20 let života a píší na ty všelijaké diskuze, jak jsou agresivní. Oni jsou agresivní. Oni nechtějí diskutovat. Oni chtějí urážet, dehonestovat a vyhrožovat. Ano. Ta mladá generace je záměrně televizí, Hollywoodem i našimi tvůrci televizními, já to nekoukám, na to nemám ani nervy, ale čtu o tom, tak jsou záměrně k té agresivitě vedení, ale na druhou stranu jim ubývá, a to takže velmi, fyzická kondice. Tak jak by si ty jako sociolog, který se zabýváš podobnými věcmi, vysvětlil tento kontraprodukt? Na jedné straně je verbální agresivita a na druhé straně je fyzická nemohoucnost většinou. No, já bych totiž řekl, že ta agresivita, o které mluvíš, to není taková ta agresivita ve smyslu toho, že ji mají ta motorkáři. Že ten člověk prostě jde, podstoupí nějaké riziko, jde se porvat, jednou vyhraje on, po druhé s proměnutím dostane po hubě, ale jo, prostě, nebo já nevím, za hráči rugby, kteří musí projevit agresivitu, ale také se na to musí připravovat a musí chápat, že se jim může něco stát. Tohle to je taková, já bych řekl, rozmazlená ubožácká frustrace. Když jsem v anonymitě, když jsem ve veliké přesile, tak na někoho pokřikuju, můžu si všechno dovolit, ale přitom zároveň tam jsou velice bázové povahy, takové opravdu ubožácké povahy, neustálý strach z toho, že se člověk maličko odchýlí od té politické korektnosti, že vypadne z nějakého kolektivu, že ostatní uvidí, že třeba není dost promigrační nebo dost promenšinový nebo něco takového, takový až hysterický strach. Takže to opravdu není, to není typická agresivita, ani agresivita se fotbalových fanoušků, to je opravdu taková agresivita, já bych řekl, vyplašených ubožáků. Mm-hmm. To je něco úplně, jak já tomu říkám, hrdinové od klávesnic. Ano, ano, to je přesné. Jinak na druhou stranu, byl jsi u nás 12. října na Velké Dobré, velice jsem potěšen, že jsi nás navštívil i s paní, ale všim jsi si, kolik tam oproti minulé bylo mladých lidí, kolik jich tam bylo víc? Zřetelně přibývají. A to je potěšitelné, že i ti mladí, a já jsem za to nesmírně šťastný, že ti mladí začínají někteří prohlížet a začínají se na ten svět dívat opravdu těma starýma selskýma očima, s tím selským rozumem, a každý člověk, který má, většina lidí ten selský rozum má, dospěje k němu, čím dřív tím líp, tak musí vidět, že to, co se tady děje, není dobré. Takže myslíš si, že přece jenom, bych chtěl být optimista, u té mládeže může dojít k tomu prohlédnutí? Já si myslím, že mládež je a v dohledné době asi zůstane mnohem více rozdělená než starší lidé, do kterých počítám i sebe. A sice řekněme, že takový ti mladí lidé, kteří jsou na těch víceletých gymnáziích, jezdí na ty různé mezinárodní akce, do těch studentských parlamentů a tak dále, to jsou absolutně vymité mozky. A tam se nezdá, že by se to mohlo v dohledné době zlepšit. Ale co se mění, to se týká lidí, kteří jsou třeba na těch různých průmyslovkách, učňovských školách a podobně. Kteří si už v těch třeba 15 letech dokážou spočítat, že oni nikdy nebudou patřit mezi tu elitu, že oni nikdy nebudou sedět v těch palácích v Bruselu. A mám pocit, že tihle lidé to začínají mít tak jako lépe srovnané v hlavě, než před nějakými 2-3 lety. Takže to je asi to, co vidíme, ten posun, že takový ty normální pracující mladí lidé se více dávají dohromady, ale upozorňuji, a to je pro mě dobrá zpráva, vypadá to z výzkumu, že pořád je tam ještě skupina více než 30% mládeže, kteří jsou v zásadě velmi skeptičtí k tomu, co dělá dnešní Evropská unie, ale tak jako celkově jsou nevyhranění, nemají názor, čekají možná na to, že jim někdo nabídne nějakou vizi, bude s nimi nějak pracovat. Takže je tam opravdu ještě
veliký prostor pro to, aby byli nejen mladí lidé sluníčkáři, ale i mladí lidé vlastenci. No, ono taky je, máš pravdu, oni čekají, kdo jim ukáže cestu. A protože já jsem četl nějakou statistiku, byla to teda statistika, kdy jsem se zhrozil, že veliké procento dětí na základní škole už ochutná marihuanu. Na středních školách to procento, kdy to ne, že by to používali nebo užívali nebo kouřili stabilně, ale zkusili to, tak na základních školách to snad bylo nějakých 55%, 60%, ale na těch středních školách už přes 80%. A tito lidé, ty, neříkám, že jsou to narkomani, oni si občas doma zapálí si toho jointa. A těmto lidem najednou přišli mladí odredovaní, aspoň jejich předseda, piráti, a řekli, my budeme usilovat o legalizaci marihuany. A najednou tihleti lidi tam tady mají toho svýho vůdce. To by bylo dobrý, on jim to ukáže, ty jim dají, oni chtějí pro nás udělat tohle, aby jsme nebyli trestaní eventuálně. A proto ti, kteří mají už na to 18 let, taky hodně volili. Myslíš si, že to je tímhletím, a nebo že tam je ještě ten aspekt protestu proti stávajícím stranám? Myslím, ten volební úspěch Pirátů. Já za to, že řekněme ta legalizace drog nebo legalizace stahování na internetu asi může hrát nějakou roli, ale zdá se mi, že u těch Pirátů je ještě jedna věc. Ty jsi řekl svůj protest. A na tom něco je, ale já bych upozornil, že to je takový ten protest, kdy paní učitelka dětem řekne, že mají být rebelové, a oni se zeptají, jak přesně mají být rebelové, a paní učitelka jim to popíše, a oni jsou rebelové tak přesně, jak to po nich paní učitelka chce. Jasně. A tady jsou ta masová média, která říkají, máš volit piráty, piráti jsou sexy, nemáš se ptát na to, co jsou ty lidi zač, nemáš se ptát na to, co budou prosazovat, protože přece je to móda a všichni volí piráty a volí taky. A to je ten hlavní důvod, proč to ti mladí lidé těm pirátům házejí. A ono je to i vidět, čím víc jsou ti lidé zapojeni v nějaké korporaci, čím víc jsou zvyklí poslouchat, čím méně jsou zvyklí samostatně přemýšlet, tím je větší statistická pravděpodobnost, že to hodí právě pirátům. No tak oni ti piráti teď se nakonec začínají ukazovat pololetí, v polovině volebního období. Teď jsem četl neskutečně maily mezi sebou, co si posílají, začínají se hádat. Teď jsem dneska jsem četl zase jenom titulek, že piráti na sebe vytáhli těžké kalibry. Někde to psali. Říkám, nečetl jsem ten článek, ale myslím si, že oni i ti mladí prozří, protože jestliže ale já nevím, kolik mají teďka přesně, myslím, že 3 poslance mají v Europarlamentu. Ano. Všichni 3 poslance zvedli ruce pro povinnost přijímání migrantů usnesení Evropského parlamentu. Všichni 3 piráčtí europoslanci proto zvedli ruce. Já si myslím, že by to pro ty mladé mělo být varování. Pokud teda oni nejsou už tak zblblí, že říkají, že jsou to taky chudáci lidi a tohleto a musíme jim pomoct. Takhle, ono, co se týče té podpory imigrace, myslím takové té nebezpečné imigrace, tak mezi mladými je o něco vyšší než mezi staršími, ale není rozhodně většinová. Takže jako nebál bych se toho, že to jsou ti lidé, kteří říkají, my tady chceme 500 000 afrických migrantů a bude to úžasné a chceme no-go zóny a podobně. Ale přesto se bojím, že to Piráty naprosto nepoškodí, stejně jako nepoškodí ty skandály na pražském magistrátě a žádné jiné skandály. Protože ti lidé, kteří to těm Pirátům hází, oni se v zásadě o politiku nezajímají a když PR agentura vyhlásí, že se chce volit Piráty, tak oni jdou a hodí to těm Pirátům. Či vás někoho jiného, hodí to někomu jinému. A já dokonce mám pocit, že Piráti tohle to vědí, že ty hlasy dostanou bez ohledu na to, co budou dělat. A že proto si tak bezostyšně počínají, tak jak si počínají. A jsou velkohubí, protože Ivan Bartoš nedávno prohlásil, že po příštích volbách bude premiérem. Takže se jich chystají vyhrát. No,
tak doufejme, že nebude. Ale jako je i představitelná nějaká katastrofická varianta, kdyby třeba došlo k nějakým velkým ekonomickým změnám, někdo by těm Pirátům zafinancoval ještě mnohem větší kampaní než minulé. Je to představitelné, ne že ne? Je to představitelné, je to strašlivé. Ano. Jo, navíc, ty jsi se zmínil teďka ty ekonomické nějaké katastrofy. Podle pana profesora Staňka, ale podle i jiných ekonomů, tak v podstatě ta ekonomická katastrofa, tak ta není otázka, jestli ano nebo ne, ale otázka, jestli letos, příští rok, anebo až v roce 2021. Ale každopádně přijde. Já jsem nedávno četl, že některé velké světové banky už se zbavují všech těch, řekl bych, těch rizikových aktivit, jo, že to prodávají a tak dále. A něco podobného se dělo v roce 2007, jestli si pamatuješ, já jsem to četl tehdy, že najednou ty banky prodávaly dluhopisy, prodávaly za pár halířů nějaké emise a vedlo to k pádu těch Lehman Brothers a té ekonomické krizi, ale podle pana profesora Staňka to byl trénink, ten 2008-2009. Tak co potom, když ta krize přijde a ti mladí, kteří dneska to házejí těm Pirátům a většinou studují a živí rodiče, tak se taky může stát, že ti rodiče na to mít nebudou. A oni ti mladí budou postaveni rovnýma nohama do života, aby se o sebe dokázali postarat. Co to s nima udělá? Myslíš si, že jsou natolik psychicky odolní, že by se zatěli a šli dělat cokoliv, aby se uživili? No, my jsme svým způsobem už tohleto mohli trochu vidět v západních zemích před pár lety. Ne samozřejmě v tak obrovské míře, ale trochu jsme viděli, co udělá hospodářský pokles, co udělá, jaký vliv bude na mladé lidi, když nebude dost zdrojů. A byla taková naděje, já jsem ji také měl, že prostě když se střetnou s realitou, že pochopí, že se musí pracovat, že pochopí, že musí nastoupit na normální pracovní místa a že se nějak dají dohromady. Ale, a že i zvyšování pak začnou být takové zdravější. Ale ono spíš došlo k tomu, že když přišel ten pokles, najednou jejich rodiče už nebyli schopni jim všechno platit a najednou viděli, že ten svět těch krátkých neziskovek a rozpočtů už taky není tak stabilní, tak ti mladí lidé, že se ještě víc radikalizovali a dali se k takovému prostě komunismu, který jsme ani my tady neznali, takový ten starý trockismus, nebo neextrémnější směry. Protože tady je, mně se zdá, problém v tom, že vlastně dva problémy. Jeden problém, ti lidé nejsou zvyklí překonávat problémy. Oni chodili na základní školu, kde jim paní učitelka všechno zařídila, když měli dostat špatnou známku, naběhli tam rodiče, křičeli na paní učitelku, celou dobu se jenom řešilo, jestli nikdo neubližuje, když měli nějaký špatný pocit, tak si se vynažili do kroužku a paní psycholožka to s nimi probírala. Oni vůbec nejsou zvyklí překonat nějaký problém. To je jedna věc. A druhá věc, tady žel pořád je to, že my jako vlastenecká strana pro ty mladé nemáme, když to tak řeknu, dost dobrou vizi. Protože oni, ti mladí lidé, jsou v situaci, že malých firm je málo, nové firmy téměř nevznikají, byty jsou nedostupné a teď ještě se to všechno zhorší tou hospodářskou krizí. A co oni mají dělat? Oni budou naprosto bezradné situaci a ta sorosovská strana jim dokáže vymýšlet pro ně různé sny, které samozřejmě v té chvíli budou velice chytlavé. A naopak se mi zdá, že ta vlastenecká strana tohle bude muset rychle dohonit, formulovat vizi pro mladé lidi. Novou vizi České republiky jako svobodné země, soběstačné země a země, která poskytuje hodně příležitostí mladým lidem. Ano, to máš pravdu, to se může dělat, ale nebude to pro ně přitažlivé. Já ti řeknu příklad. Já jsem znal jednoho docela sympatického mladého muže, dneska už je to mladý muž, protože mu bylo 25, a on se pustil do podnikání v nějakém oboru, nebudu o tom říkat, a pak se mu přestalo dařit.
tak říkal, no tak já budu muset hledat si nějakou jinou, jiný zdroj obživy. A najednou jsem ho viděl někde na obědě v restauraci a já se ptám, tak co děláš? No, já jsem v neziskovce a mám se dobře. On se místo toho, jak původně počítal, že bude jezdit třeba nákladňákem nebo něco takového, protože aby si vydělal nějaký peníze a protože to byl taky humanitně vystudovaný člověk, tak nic neuměl. Tak já jsem říkal, no tak to by bylo tehdy poprvé, to, tak si ten nákladňák, já jsem si to zažil na vlastní kůži, tak není to špatný. A najednou on je v neziskovce. A já jsem si tak uvědomil, Petře, proč všichni ty humanitní školy vychovávají takové lidi, kteří se pro žádnou normální práci nehodí. Právě proto, aby posilovali ty neziskovky a ty budou víc a víc požadovat peněz od státního rozpočtu, lehkoživkové, a budou požadovat víc a víc peněz od Soroše a od norských fondů a já nevím od koho, americké ambasády, aby nás tady mohli v podstatě, aby u nás mohli v podstatě nahradit politické strany a politický systém, demokratický politický systém, viz Milion chvílek. Nemáš taky takový pocit? Tak já určitě souhlasím s tím, že je tendence spíš, aby ti mladí lidé, když takhle řeší tu životní situaci, šli do těch neziskovek, než někam se poctivě živit. A ono je to svým způsobem racionální, protože ty neziskovky nabízí snadnější život, více peněz, otevírá se tam více míst a podobně. Ono stačí si jenom probrouzdat webové stránky těch neziskovek, kde se otevírá kolik míst. Teď na nějakém portálu Jobs byla reklama, říkala tam nějaká paní, nebo slečna možná, byla jsem sekretářka, musela jsem dělat něco, co mě vlastně moc nebavilo, pracovat od rána do večera, ale pak mi našli novou práci, jsem ředitelka neziskovky, můžu se realizovat, nikdo po mě nic nechce, je to úžasné. A to je ta propaganda, která se těm mladým lidem cpe, takže ono vlastně není divu, že jich tolik, že mnoho lidí, kteří za normálních okolností by se šli poctivě živit, jdou do těch neziskovek. Nebo na nějaká uměle vytvořená místa. A potom samozřejmě ono to deformuje jejich myšlení, deformuje to jejich morálku, projevuje se to na vztazích k jiným lidem, je to vidět v rodinách, jo, prostě ta zkáza tam postupuje. Ne, že ne. A samozřejmě jeden z těch efektů je ten, o kterém jsi ty mluvil, že ti lidé potom samozřejmě budou dělat všechno, co povede k tomu, že se jim udrží ty rozpočty, takže pak stačí, aby zatelefonovali z nějakého amerického vyslanectví nebo z nějaké strošovské nadace a když jim jenom svý pár korun navíc, tak udělají naprosto všechno bez jakýchkoliv hranic. Ano. Ano. A já bych dokonce řekl, že jako co je tam jako zvláště tragické, že ti lidé už si naučili nejen dělat to, co se po nich chce, ale myslet tak, jak se po nich chce. A já třeba teď v té nové knize, jak jsem ti dával... Ano, mám. Ve velké dobré, tak tam mám v takové jedné formulaci takové srovnání. A uvádím tam prostitutku, která je nucená dělat nějakou praktiku, která se jí hnusí, nicméně udělá to, dostane za to peníze a potom odchází a cítí se zhnusená a ponížená. A já tam k tomu říkám, to je vlastně pořád ještě ne tak špatné, protože to znamená, že jí zůstal její vlastní myšlení a kus její vlastní osobnosti. Ano. Zatímco ten demonstrant, který odchází nadšeně z té klimatické demonstrace, on by se měl cítit stejně zhnusen a stejně ponížený. Ale necítí se, protože jemu už žádná ta původní osobnost nezbyla. On už je dokonale vymyt. A to je to špatné. Je to špatný. To je právě, a bude to trvat do té doby a to je další takové téma, které bych chtěl otevřít a to jsou právě ty neziskovky, Petře. Víme o tom, že ve Spojených státech už od roku, já nevím, 38 nebo ještě dřív, platí zákon Fara. Zákon mají podobný v Ruské federaci a v Izraeli, že všechny neziskovky placené ze zahraničních zdrojů to musí mít uvedené na svých logách a všude na svých pracovištích a ve všech stycích jako cizí agent. Já si myslím, že u nás by něco podobného bylo víc než třeba, protože
A teďka je tady ten rozpor. My tady u nás máme několik set tisíc neziskovek. Většina těch neziskovek jsou opravdu takové, které spolků, které naplňují ten původní název, nezisková organizace, které pomáhají, jak můžou, které se starají o, já nevím, o starší lidi nebo o zatoulané psy, to už je jedno. Jsou nezisková organizace, jsou zahrádkáři, rybáři, a ti nikdy od ničeho nic nedostanou. A pak je tady pár neziskovek, které těm ostatním dobrým to jméno kazej, a to jsou ty politické neziskovky. Prosím tebe, řekni mi jednu věc. Kdy si myslíš, že bude politická vůle, aby se s těmito neziskovkami, když je Amerika takový náš velký vzor, něco taky neudělalo podle právě zákona Fara, nebo toho ruského, nebo toho izraelského? Proč se s nima nezatočí? Já určitě souhlasím, že tenhle ten zákon po smyslu Fara je velice zapotřebí, a já bych dokonce k tomu ještě navrhl další zákon, který se v té Americe nemají, protože tam to nikdy nemuseli řešit, a sice nějakou obdobu lustračního zákona. Aby lidé, kteří se zapletli s otevřenou společností nebo s Aspen institutem, ale potom nějakých 10-15 let nemohli způsobit ve státní správě a ve velkých médiích. Protože ti lidé zřetelně dali najevo, že pracují pro nějakou cizí mocnost, dali zřetelně najevo, že Česká republika pro ně nic neznamená a že jsou ochotní prodat, že slouží nějakým cizí zájmům. Takže není žádný důvod, proč tihle ti lidé, kteří opravdu představují nebezpečí, by měli být pouštěni do funkcí. A ono, konec konců, když se na to podíváme, dneska se tyhle, těch pár těch politických neziskovek, oni se tady v podstatě chovají jako okupační správa. Oni určují, jaké mají být zákony, ano. Chodí na ministerstva, říkají, vyhoďte toho do toho úředníka, naberte toho do toho, mají větší vliv na školství, než všichni voliči dohromady, mění osnovy. Jo, prostě opravdu chovají se tady jako za války okupační správa, nikdo se jim neodváží postavit na odpor. Takže to myslím i odpověď na tu tvoji otázku, kdy to bude. No bude to tehdy, až se podaří dostat nahoru do těch vysokých pozic lidi, kteří budou odvážní a srdeční, protože dneska tam jsou často lidé, kteří se říkají obsahují docela rozumné věci, ale nakonec nemají odvahu to prosadit. Takže kdy tam budou lidé, kteří tu odvahu budou mít. No, já právě se také obávám, že to bude čím dál tím těžší, právě proto kvůli těmu vlivu těch neziskovek, a to byl důvod, proč ty neziskovky vůbec vznikaly, protože to jsou, de facto oni přebírají vládu nad tím státem, aniž by prošli demokratickými volbami, aniž by dostali důvěru. Oni jsou samozvaní. Tady se odnikud jako Deus Ex Machina objeví nějaký jakýsi človíček, nějaký nedoštudovaný teolog, nebo co to je, a oblíkne se do oblečení podobného mladému Hitlerjugend. Sám o sobě říká, že je ze Sudet, mluví o Sudetech, i když jako zeměpisně Sudety neexistují v naším legislativě. A on potom chce odvolávat premiéra, chce odvolávat prezidenta, a tyhle ty v podstatě neziskovky, které jsou neka, nebo podívej se na Člověka v tísni, ty už dokonce tvrdí, že budou kontrolovat práci sněmovny a senátu. No to je... To je vláda, to je fašismus. Je to tak, jak jsem řekl, chovají se v tuto chvíli opravdu jako okupační správa. Ano. A že většina těch politiků je tak zbabilá, že stačí, aby dostali nějaké dva telefonáty o takové neziskovky a udělají všechno, co ta neziskovka chce. A další věc, nejenom neziskovky, ale k té devastaci, morální devastaci národa přispívá i národem placená Česká televize. Co si Petře říkal tomu, že oni schválili i potom, co Jaroslav Foldyna zveřejnil výsledky toho pátrání nebo té práce té komise, to bylo příšerné čtení, to bylo na trestním oznámení, tak oni ti poslanci to přece jenom schválili.
jak rok 16, tak 17. Že neschválili rok 18, to už nic nehraje, protože musí být dva za sebou a to už nestihnou. Co na tohle to říkáš? Na Českou televizi, to je manipulátor jeden z největších. Já se přiznám, že jsem z toho byl nesmírně zklamaný. Protože první věc. Je jasné, že Česká televize v tomto okamžiku velice ohrožuje českou demokracii. Dokonce můžeme vůbec diskutovat o tom, zda lze hovořit o demokracii v situaci, kdy sice probíhají volby, ale funguje to takový obrovský propagandistický aparát, který plní veřejný prostor za státní peníze absolutně nepravdivými informacemi a úplně prostě deformuje a zakazuje diskuzi o podstatných věcech. Takže pokud chceme mluvit o demokracii, potom nemůže tady být Česká televize v téhle podobě, jaké tady je. To je absurdní, to nejde obojí dohromady. Takže ono nejde jenom o nějaké ukradené peníze, ale vůbec o podstatu toho politického systému. Druhá věc, ta Česká televize velice hnusně, nevybíravě, neférově útočila nejen na prezidenta, to už známe, a nejen na opozici, ale útočila taky na premiéra. Bylo to opravdu odporné, bylo to opravdu neférové. A poté, co provedla tyhle ty útoky, tak praskly ty obrovské zpronevěry. Ukázalo se, že v té České televizi bylo ukradeno několik miliard korun. Ano, ano. No, to jsou opravdu miliardy. Ukázalo se, že ta televize zadává svým vlastním firmám obrovské zakázky bez výběrového řízení a podobně. Já myslím, že v Čechách snad není druhá srovnatelně zkorumpovaná organizace. A to i kdyby byla pravda všechno kolem toho Čapího hnízda a tak, tak by to vůbec nebylo srovnatelné s tím, kolik peněz se ztrácí v České televizi. To znamená, že ta Česká televize se premiérovi opravdu nabídla jako nad stříbrem pod nose. Ano. A zbývalo jedno jediné, zamítnout ty zprávy, což by bylo správné, férové odpovědi si zákonu. A pan premiér v téhleté situaci nenašel dost odvahy to udělat. A já říkám, že jsem se toho trochu bál, protože když se podíváme na jeho život předtím, on se vždycky vyhýbal takovým jako těžkým rozhodnutím, neradšel do čelních konfliktů, má to už takové mnoho let a bál jsem se, že prostě tu situaci nezvládne, že ho musím říct nezvládnu lidí a je to špatné nejen pro něj, protože ta Česká televize teď na něj bude nesmírně tvrdě útočit, ale je to špatné i pro nás jako pro národ. Ty jsi to krásně v tom článku napsal, že měl volbu podobnou, jako to říkal Churchill, ano. Že si můžou vybrat, premiér, že si může vybrat buď válku, anebo hambu, a když si vybere hambu, tak nastane válka. Přesně tak. A já myslím, že to už teď uvidíme kolem toho 17. listopadu. Teď už se ti velčáci v televizi už jsou odvázaní z vodítek, už vědí, že se můžou dovolit úplně cokoliv. A jejich první oběť bude právě ten premiér Babiš, který je podržel. A teď mě zeptni. Jestli tam je nějaká tichá dohoda, oni se ní nedodrží. Nedodrží, ne. Oni, já už jsem dokonce četl názor, že dotaz tam zněl v nějakém té diskuzi, co teďka vy milionchvilkaři budete požadovat na odstoupení premiéra, když se ukázalo, že případ byl odložen jako neodůvodněný, nebude trestán. A odpověď zněla, ale mohl by být trestán. Jo, rozumíš? On sice není stíhán už, ale mohl by být stíhán, kdyby Pavel Zeman to obnovil. Nejvyšší státní zástupce. Jasné, že ty protesty nemají žádné racionální jádro. Že když to řeknu, jediným cílem těch protestujících nebo jediným požadavkem je, aby tady začala být sestavována taková vláda, která vůbec se nebude vázat na výsledky voleb a bude jenom daná tím, jak z nějaké neziskovky zavolají a řeknou, chceme ministrem tohohle nebo chceme ministrem někoho jiného a podle toho se bude sestavovat vláda a podle toho se budou psát zákony. Taková je jejich představa a k tomu směřují. A další, teď se přímo na tvoji profesi. Údajně podle na tém Strahově, podle těch nezistých, toho pána, jak on se jmenuje, Minář, tam bylo 250 tisíc lidů, já jsem četl potom nějakou svodku policejní, kde tam odhadovali to na 170, ale budíš, ať je tam třeba 250 tisíc. Vysvětli mi jako sociolog, co vede lidi k tomu, že se nechají takhle zblbnout takovýma klukama a ještě si myslej, a to si myslej, že jsou ti spravedliví, ti vlastenečtí a že dělají jedinou správnou věc pro vlast, která tady vůbec může být, a to je
odstranit nenáviděného prezidenta a premiéra, aniž by si uvědomili, že tím zpochybňují demokratické výsledky voleb. Co je k tomu vede k těm lidem, to je účasti tam? Já si myslím, že to dobře ukazuje, jakou pořád ještě obrovskou silu mají média. My se tak jako někdy varujeme si grafů, kde vidíme, jak klesá důvěryhodnost médií a jak stále více lidí odpovídá, že už nevěří české televizi a nevěří mainstreamu, ta česká televize není na polovině toho, co bývala. Ale pořád ještě i na té polovině, to je nesmírně vlivné médium, které do těch lidí dokáže opravdu hučet, dokáže jim, když řeknu, jak se říká, prostě vyvrtat díru do hlavy, dokáže jim přimět, aby uvěřili úplně čemukoliv. A zvlášť, když působí, tady dneska už tady v podstatě souhra, česká televize, portál Seznam a nakladatelství Ekonomia. To jedná ve schodě, jako by to byl jeden podnik. Takže to vytváří takovou propagandistickou sílu, že slabší povahy tomu podlehnou. A svým způsobem se na ně nemůžeme zlobit. Jinak, co se týče tomu, jak jsi zmínil, že je tam menší nedůvěra, tak jedna z takových tváří toho, řekl bych, manipulování s posluchači a diváky televize je paní Fridrichová, která, jako každá ženská, tak ta je vždycky horší než ty zlí, protože se chce zalíbit, tak chce ukázat, že ona je ta tvrdá, tak ta její neoblíbenost se projevila v úplně jiné formě, když je tady nějaký to tancování, tak jsem, já říkám, já ti to neviděl ani jeden díl, já se na to nedívám, ale četl jsem to ve zpravodajstvích, byla první, kterou ti lidé vyhodili z té soutěže a jak jsem tam četl ty odborníky, takže to nebylo kvůli tomu, že by špatně tancovala, ale pro její ohromnou neoblíbenost. A druhý, kdo vypadl, tak byla nějaká černá česká zpěvačka. Já ji vůbec v životě neviděl, neznámý. Viděl jsem tam fotku. A to je další takový aspekt uvědomování si češství a příslušnosti k tomu evropskému civilizačnímu stavu. Nemyslíš? Já si myslím, že to tam bude hrát roli. A já, byť jsem ještě neviděl ta celá čísla, tak si myslím, že můžeme předpokládat, že na tyhle ty pozdě o tancování, na to se nedívají takový ti uvědomělí komsomolci, kteří sledují otázky, myslím, otázky pana Moravce, nebo jak se jmenuje, nebo tyhle ty příšerné pořady, nebo nějaké noční debaty s Havlíkem, ale že je to spíš takový druh diváků, který se jindy dívá třeba na Novu nebo na Primu, nebo dokonce na Barandov. A tam se na to dívá jenom kvůli tancování. Ano, ano. To znamená, že ta paní Fridrichová se najednou dostává přes trochu jiné publikum, než jaké se dívá na její obvyklé pořady. Možná, že kdyby to hodnotilo její obvyklé publikum, tak že by naopak vyhrála jako nejkrásnější nebo nejlépe tancující. Ano, je to pravda. Tam se asi kouká jiný ten elektorát těch diváků, než na ty pořady. Dalším takovým tématem před přestávkou posledním, pravděpodobně, když jak se k němu ještě budeme moc vrátit, tak by mě opět se zajímal tvůj názor na to, jak se tady pěstuje vyloženě jak pokojová květinka s velkou péčí a odborností vyškoleného zahradníka nenávist ke všemu ruskému a ke všemu, co zavání, jenom vůbec zavání Ruskem. Jde to tak daleko, že třeba se nenávidí i tak skvělý soubor, jako jsou Alexandrovci. A když se podíváme, když měli vystoupení v milánské La Scale, tak tam při té svaté válce milánská La Scala stála standing ovation, jo, celou tu skladbu. Tak to je taky uměle dělaný i tou televizí, ale nezdá se ti, že když je nějaký velký tlak, takže to zbudí protitlak? Že to bude kontraproduktivní? Že se lidé přestanou dívat na to Rusko objektivně tak, jako stejně na Ameriku a na Západ? No, on tenhle ten protitlak už existuje a už to nějak funguje. Když se podíváme, já teď zase nemám před sebou, to je škoda, že jsem nevěděl, že budeme mít tohle téma, protože mám někde uložené ty tabulky, s tím, jak se vyvíjí vztah jednotlivým stát, tak Rusko nikdy v Čechách nebylo, jako za posledních 20 let nebylo oblíbené. Nicméně
ta číslička se nepatrně vylepšují, zatímco obraz Spojených států se neustále zhoršuje. Ano. Navzdory té propagandě. Ale zase, když se na to podíváme, je dobré si všimnout, že česká společnost je rozdělená. To znamená, mezi normálními lidmi už to protiruské běsení přestává fungovat. To často má tu podobu, že lidé prostě nemají rádi Rusy, vnímají, že ti Rusové se třeba v Praze opíjí a dělají tady nějaké výtržnosti, nebo mají pocit, že jsou neurvalí, ale rozhodně to Rusko nevnímají jako nějakou politickou nebo vojenskou hrozbu. Zatímco v té kavárně je to horší a horší. A na tom je to také, že vidět, my jsme tady na začátku mluvili o té morálce, že ti lidé z té kavárny, kteří často jsou i nějak umělecky založení nebo umělecky vzdělaní, že nedokážou říct, nesnáším Rusy, ale je to dobrá muzika, tak si ho stejně poslechnu. Jo, nemají už prostě tenhle nadhled. Mm-hmm. Když je to špatně, tak musím věřit, že to je špatně. Všechno. Nesmí se mi to líbit ani vkusově a nesmí se mi líbit ta hudba, prostě nic. To je zase to absolutní vymytí mozku. Tak já si myslím, že teďka, jak já to čtu v těch diskuzích, tak ten obraz se trošičku mění, protože ty lidi už vědí, například pan generál Pavel, tak ten tvrdí, že není nebezpečí migrace pro evropskou civilizaci, ale agresivní Rusko. A přitom to Rusko z pouhých čísel není schopné nějaké agrese vůči té Evropě, protože by na to ani nemělo vojáky. Jo, takže tady je vidět to zadání těchto lidí. A teďka se ještě úplně naposledy zeptám, myslíš si, že tenhle ten člověk, jak jsem slyšel, že by ho chtěli kavárnách nominovat na příštího kandidáta na prezidenta, že by vůbec mohl mít nějakou šanci na zvolení? Protože těch kavárenských, těch přeci není tolik. Takhle, já si myslím, že osobnostně generál Pavel další drahoš. Když se podíváme na posledních, řekněme, 10 let, kdy je možná nějak sledovat ve veřejném prostoru, on nikdy neměl jiný výrazný názor, než je papouškoval nějaké bruselské fráze. A opravdu jako ani lidsky se nějak neprojevil. Opravdu jenom takový suchý, úřednický opakovač frází. Ani se nezdá, že by to byla nějaká charismatická osobnost. Nikdy neprojevil nějakou inteligenci, kromě toho, že se dokázal vyintrikovat nějaké dobré místo. Takže myslím si, že to bude kandidát, ono se zdá, že skutečně tak kvárno ho připravuje, který bude naprosto odpovídat Jiřímu Drahošovi. Taková jeho kopie. A jestli uspěje, já doufám, že ne, myslím si, že ne, ale není to úplně snadné, protože si všimněme, že v těch minulých volbách vlastně Jiří Drahoš prohrál jenom o 150 tisíc hlasů, což na to, jak to byla tragická postava, bych řekl, že to vlastně není tak moc. A takže ten výsledek může být opět zase těsný. Nebylo to 250 tisíc náhodou? Já si myslím, že 150. Já nevím. Ale nebudu se hádat. Já taky se nebudem hádat. Krátka, prohrál těsně, tak to řekneme. Ano. Ale prohrál větším rozdílem. Na to, jak to bylo taková v podstatě komická postava. Figurka, ano. Ale on prohrál daleko větším rozdílem, než prohrál Schwarzenberg. Ten tam prohrál jenom o 50 tisíc hlasů v tom první volbě. Dobře, ale tak řekněme, že kolem Schwarzenberga existovalo nějaké nadšení, že dokázal vyvolat kolem sebe nějakou aureolu jakéhosi charismatického šlechtice, světoznalého člověka. To pan Drahoš fakt ne. Pan Drahoš, ano, tomu se všimnit. Ten byl trapnej úplně. Tak Petře, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku a po 4 hodince se zase uslyšíme. Mezi tím můžete, vážení přátelé, a jak už vidím, píšete dotazy SMS-kami, ale ve 4:09 budete moci volat na telefon 731 720 756 a dávat panu Petru Hamplovi otázky přímo do vysílání. Takže ty jsi mluvil o té písnice Petra Zkoumala, tak já ti ji teď zahraju. Je, super. A ve 4:09 opět naslyšenou. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a já volám Petra Hampla, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak měli jsme tady takovou malou technickou závadu, co se týče muziky, takže už to máme opravené, takže už to hraje, takže na závěr našeho povídání, Petře, ti tu písničku toho Zkoumala zahraju ještě jednou a už to nebude drnčet. Už by to mělo,
už by to mělo být normální, protože technika to je svinstvo. Tak, protože jsme se bavili posledně před přestávkou o tom, já bych měl ještě jeden takový dotaz, který jsme nestačili probrat a pak dám prostor posluchačům, vám, vážení posluchači, protože už tady píšete SMSky. A nebo půjdeme rovnou na ty dotazy, aby bylo dost času na ně. Tak. Zdravím do studia. Co říkáte na dnešní vyjádření generální advokátky Soudního dvora Evropské unie, že jsme spolu s Polskem, Maďarskem nesplnili povinnosti plynoucí ze smluv Evropské unie, když jsme odmítli přerozdělování nelegálních migrantů? Hrozí nám sankce? Co s tím můžeme dělat? Děkuji za odpověď a panu Hamplovi za zajímavou knížku Prolobení hradeb, která je velmi zajímavě a srozumitelně napsaná a doporučuji všem přečtení. Píše Hana z Jižních Čech. Děkuju. Já jenom můžu paní Hanu dát paní Haní za pravdu, protože ta knížka, já jsem ji četl už i tady v rádiu a přečetl jsem si ji ještě jednou, je opravdu skvělá. A tu druhou knížku, jakmile dočtu teďka Aleše Přichystala, tak budu zase číst od Petra Hampla. Tu další. Tak Petře, prosím, je to tvoje. Tak, co se týče sankcí, já nedokážu říct, jak to teď bude, jestli bude České republice a dalším zemím uložena nějaká pokuta, protože on to nařízení vlastně už mezi tím skončilo, to, které jsme tehdy údajně nesplňovali. To, co je podle mě daleko zajímavější, je to, že se tím ukázalo, že já bych dokonce řekl, že ty evropské úřady úplně zbytečně odkryly karty, protože se ukázalo, že tam neexistuje žádné objektivní posuzování, žádný nestranný soud. Všichni přece víme, že ve smlouvě o evropských společenstvích a ani v těch vylepšených smlouvách, které se pak podepisovaly dodatečně, není žádný paragraf, který by se jednotlivé státy zavazovaly, že budou přijímat nějaké nebezpečné migranty z třetích zemí. To je úplně absurdní. Vůbec tam napsáno není. A přesto tady vlastně někdo, kdo má dbát o takové správné objektivní posuzování, kdo má být úplně nestranný, řekne, že když jste se v tom nepodřídili Evropské komisi, takže jste tímto smlouvu porušili, přestože tam nebylo napsáno. To je úplně flagrantní příklad toho, že tam nejde o žádnou spravedlnost a že ani v případě žádného příštího soudu nemůžeme počítat s tím, že by to stanovisko České republiky bylo nějak nestranně posouzeno. Že musíme počítat s tím, že bude automaticky zamítnuto a že bude automaticky rozhodnuto proti České republice. Nechci s tím takhle počítat. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Lubor Pešek z Brna. Slyšíme se, ale slyším vás velice špatně. Ale my vás slyšíme dobře. Tak tím líp. Každopádně, já se moc omlouvám. Dneska bych chtěl hlavně poděkovat panu Hamplovi. Byl jsem na jeho přednášce. Když teda vzpomínu pana Staňka, který teda z jeho přednášky jsem si moc neodnesl, protože netušil jsem, že na jeho přednášku by člověk měl absolvovat lékařskou medicínu. Tak pane Hample, moc krát vám děkuji za tu přednášku. Byla fakt fascinující. Co se týče toho obsahu, tak v podstatě nebylo tam nic moc nového, protože všechno, co jste tam řekl, tak poslouchám na svobodném rádiu a vaše názory sdílím. V podstatě říkáte všechno to, co napadne každého rozumného člověka. Ale jestli se neurazíte, tak já jsem odnesl s váma jednu jedinou věc, která mě hodně poznamenala a za to jsem strašně vděčný a moc krát vám za to děkuji. Narážím konkrétně na to, když vy jste řekl tu myšlenku o tom, že by člověk měl přemýšlet i tak, za jakých podmínek by byl ochoten slevit ze svých zásad, ze svého přesvědčení nebo ze svého názoru. Přiznám se, že díky tady tomuto, jak jsem nad tím to začal přemýšlet, tak spoustu věcí jsem přehodnocoval a začínám i přemýšlet, jak diskutovat líp s lidmi. Takže za tady toto jsem vám strašně vděčný. Mě to hodně dalo a byl to pro mě velice cenný poznatek. I když by někdo možná řekl jenom jeden, ale pro mě to bylo moc cenné. Takže strašně vám za to moc děkuju. Naschledanou. Tak děkuju za tu pochvalu. Jestli jenom k tomu můžu kratičce doplnit. Já si myslím, že to, co my jako ta vlastenecká strana máme v tuto chvíli
jako jednu z obrovských výhod proti té straně kavárny je to, že my jsme schopni nezaujetě myslet, jsme schopni svobodně diskutovat, jsme schopni opravdu svobodně zkoumat problémy, otvírat těžké věci. Takže držme se téhle té výhody. A k tomu také patří to, že když se pustím do nějaké debaty, tak se mi prostě může stát, že ten protihráč má v něčem pravdu a že já budu nucen změnit přesvědčení. A já jsem za život byl několikrát nucen změnit přesvědčení a myslím si, že pokud mi to bylo k dobrému, nechci říct, že jsem se otočil o 180 stupňů. Ale v některých věcech jsem prostě pochopil, že jsem to do té doby neviděl úplně správně, nebo jsem si to zpřesnil. A já myslím, že tohle to je zdravé, že kdybych měl dneska úplně stejný postoj a stejné názory a stejné znalosti jako ve 20 letech, tak ta doba mezi tím by asi byla zbytečná. Já bych to ještě dodal, taky ze své dlouholetější zkušenosti a volám potom pořád, a to je tolerance. Tolerance k názorům toho druhého. Protože i ten druhý může, přesně jak říkáš, mít něčem pravdu, ale každopádně já nemám rád dogmatiky, kteří si držejí jednoho v podstatě dogma a to opakují pořád dokola, pořád to melou jak kolovrátek. A to pochopení pro toho diskutéra, pokud tedy vůbec to má smysl s ním diskutovat, že jsou petři lidi, s kterými se diskutovat zkrátka nedá a tam platí to Verichovo o těch dvou blbcích, tak je to na místě, že ti lidé z té druhého pólu mají v něčem možná taky trochu pravdy. Souhlasím s tím, co jsi říkal a já to dělám taky tak, protože říkám, s někým lidma se diskutovat, ale nedá. Já vím, že určitě takové lidi si poskal velmi často taky. Já bych k tomu se ještě odvolal na takového myslitele, který je pro mě velice důležitý a velice jsem jim ovlivněn, a to je Rakušan Karel Raymond Popper. A ten má takové dvě rady. Jedna rada je nestrácej čas diskuzí s fanatikem. A ta jeho druhá zásada je, že i velmi špatní a zlí a hloupí lidé občas mohou mít v něčem pravdu. Takže chce to prostě dát vyvážit. Vyváženost, ano. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jeden postřeh, jedna otázka. Mám dojem, že se s ekonomickou krizí čeká na chvíli, kdy padne současně zeleno-socdemácké vedení Evropské unie. Otázka. Proč se genderovými nesmysly nakazí nejvíce euroatlantičtí běloši? V Ázii jsem takové osly nepotkal. Děkuji, Vojta. Tak večer je to na tebe. Tak, tohle to je otázka, musím říct, pro mě velice těžká a nemám na ní úplnou odpověď, proč tou současnou evropskou dekadencí nebo euroamerickou dekadencí, proč tím nejsou zasaženy jiné civilizace. Já v knize Proměny Hradec jsem si vydal jenom Evropě, právě proto, abych nemusel tohleto řešit. A ono je velice těžké pro mě jako pro Evropana pochopit dynamiku něčeho, co se děje v Číně, nebo co se děje v Indii, nebo dokonce i co se děje v Rusku, protože i tam ta mentalita je trochu jiná. Ale v každém případě se zdá, že to co já v těch svých knihách označuji jako takové hloubné rozdělení, to, že se ze společnosti vyčlenila taková ta kavárna, taková vrstva, řekněme, zahalečů a organizátorů a regulátorů, která se cítí být elitou, a přitom to je fakticky skoro by se řekl na hranici lidského odpadu, tak že k tomuhle tomu stejnému procesu, k takovému tomu rozdělení společnosti, nedošlo žádné té jiné civilizace. V Číně není nikdo, kdo by mohl vydělávat peníze tím, že bude nadávat na Číňany a říkat, že Číňani jsou méněcenná rasa. V Indii není nikdo, kdo by mohl vydělávat peníze tím, že bude říkat, že Indové jsou méněcenná rasa nebo etnikum. A tak dále. Jo? V Turecku nemáte nikoho, kdo by si mohl vydělat peníze tím, že bude nadávat na Turky a říkat, že to je národ, který nese historickou vinu. Zatímco u nás se tím tisíce lidí živí naprosto perfektně. A myslím, že tohle je jako jeden z klíčových bodů. Tam prostě není nikdo, komu by se to vyplatilo. U nás ano. Tak já bych tomu dodal a omlouvám se posluchači, ale já jsem ho vzal, ať myslel se, že počká chvíli, tak ať zavolá, až to domluvíme. Já jsem se nedávno bavil s Radimem Valenčíkem o tom, jak vnímají ty agresivní migranty, teď konkrétně o muslimech tady v Evropě,
a že Evropa se tomu nebrání. On byl na dovolené v muslimské části sovětské, Ruské federace, a tam vyprávěl mi, že tam bavil se s tím muslimem, byl u nich v rodině, a on říkal, já vás nechápu, vás Evropany, protože kdyby přišli takovýhle muslimové k nám do naší země, tak je odsud vypráskáme, že jim nohy stačit nebudou, protože si nenecháme od nich rozvracet zemi. A já si, Petře, myslím, že pro evropskou civilizaci je příznačné to kyslingování, to zrazování a hlavně to modla peněz. Protože ti ostatní národy, Japonci jsou velice hrdý národ, Číňani, ty jsou taky hrdí, ale Evropani, a vidíme to nejenom na Češích, vidíme to ale i na, především na západních Evropanech, tak ty už tu svoji hrdost a sounáležitost ztratili. A největší tragédií pro mě je, když slyším mladého českého člověka, který řekne, já se necítím být Čechem, já jsem Evropanem. A já si v duchu říkám, a Ježíš Maria, Kalergi funguje jak vyšitej. Já bych na tohleto řekl, že s tím souhlasím, ale ne úplně ze 100%. Protože kdybychom dneska přišli do nějaké fabriky a řekli, chlapi, pojďte tady udělat pořádek, hrnou se nám sem nějací, já teď nebudu říkat to vulgární slovo označující se arabského muslima, tak si myslím, že bychom tam našli docela slušnou odezvu a že ti lidé by to viděli naprosto zdravě. Ale vedle toho tady jsou celé rozsáhlé sektory společnosti, zejména ve velkých městech, zejména ve velkých byrokratických aparátech, i centrálách a podobně, kde je ta tragédie, kdy ti lidé říkají, jak to kdysi řekl ten jeden aktivista Strany svobodných, nevím, proč bych měl mít v České republice lepší vztah než k Japonsku. A samozřejmě, tady, že oni tady jsou jakoby dva světy a že jo, ten horší, ten dekadentní, to je ten, který má teď v rukou velké peníze, to je ten, který ovládá média. Ano, ano, ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím pana Hampla, stand-up z České Budějovice. Taky vás, pane Hampl, slyším, pane Kapal. Ano, ano, slyším a zdravím, dobrý večer. Já jenom v krátkosti. Moc krát děkuji panu Hamplovi za knížku Poctivo za kreativita. Docela mě namíchlo jedna věc, že se to přečetlo na dva dechy, jo. Takže aha, jsem to měl raz, dva, ale je to perfektní a doporučuji všem. Takže moc krát vám děkuji a mějte se hezky, já neslyším nic, takže nashledanou. Nashledanou. Děkuju. Tak to bylo jenom poděkování. Tak dva další SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové, jaký máte názor, co bude s neziskovkou Sereše Open Society po smrti jejího zakladatele? Budou jeho aktivity a myšlenky pokračovat, i když už tady Soroš nebude? Hezký večer, Zuzana, Pardubický kraj. Já si myslím, že na tohle to už dokážeme odpovědět asi docela slušně, protože vedení té neziskovky už je Sorošův syn. To znamená, že on se připravuje na předání toho. Moci. Na předání moci. A druhá věc, které já jsem si všimnul, nebo si toho asi všimli všichni, nebo mnozí. On, ten Soroš, ten starý, do té neziskovky převedl všechny svoje peníze. A já si myslím, že to nebude jenom z důvodu těch jeho aktivit, ale taky z důvodu daňových. Že je prostě snaží mít ty peníze v neziskovce a být formálně členem představenstva nebo něčeho takového a ovšem rozhodovat, než aby to byly jeho peníze a normálně zdaňoval. Takže ono se zdá, že ta otevřená společnost je takový spíš teď už rodinný majetek. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Kostka, Vladimír, Praha. Já vás slyším strašně z dálky. Slyšíme se? My vás slyšíme velice dobře. Tak bezvadný. Položím otázku. Bude to otázka sociologická, protože žádnou jinou si pan Hampl ani nezaslouží. Určitě jste, možná jste slyšeli o filmu Brexit. Natočili ho v roce 2018 a popisuje celou tu anabázi toho, jak se připravovalo referendum. V rámci toho filmu se objeví jedna sociologická technika, který se říká focus group, což jsou takové skupiny maximálně 10 až 12 respondentů, kteří sedí ve studiu a reprezentují názory různých sociálních tříd, různých sociálních skupin. A v tom filmu se objeví
taková základní myšlenka po té scéně, která je v rámci těch focus groupů. Nechci ji prozradit, kdo má zájem, ať si na Ulož to stáhne film Brexit a tam to hezky uvidí. A ta se točí kolem toho, co by se označilo jako identita nebo identitární zdroj. A anglická společnost je jiná, americká společnost, ruská společnost je jiná. A mě by zajímal názor pana Hampla na to, z té sociologické perspektivy, jaké identitární zdroje on vidí v české společnosti. Tedy zdroje, které nám pomáhají si uvědomit, kým jsme, a pozor, a být na to hrdí, kým jsme. Jaké identitární zdroje česká společnost dnes nabízí, které jsou nosné, které tu českou identitu, toho českého člověka posilují. Tak poslouchejte v rádiu, bude to lepší slyšet. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Tak, ona tohle to je v podstatě otázka obecně o české identitě. Já, a teď neříkám, že to na základě nějakých výzkumů, spíš tak svého pozorování. Myslím si, že těch zdrojů je samozřejmě víc. Základ je to, co jsme my zažili v mládí, já bych řekl, nechci říct před rokem 89, ale určitě před rokem 1995. To znamená, že jsme vnímali český národ jako něco samozřejmého, byli jsme hrdí na naše dějiny, na tu masarykovskou tradici, masarykovskou první republiku, byli jsme hrdí na husitské, tehdy se říkalo revoluční hnutí, ale prostě na to, že jsme takový odbojný národ, na českou reformaci a na všechny tyhle ty věci. A brali jsme to jako takovou úplnou samozřejmost. A řekl bych, že tam určitě byla složka jazyka, určitě tam byla složka toho, že se připomínaly různé historické vojenské úspěchy, to zná i ta bojovnost. Byla tam složka toho, že se připomínaly české produkty, české schopnosti českého strojírenství, občas nějaký úspěch české vědy a podobně. A myslím si, že tohle to je něco, co pořád se dá na tom stavět. Ale pak si myslím, že je tady ještě druhá věc, a to je ta nová. A to je, že Češi jsou jeden z mála takových odbojných národů, který se pořád ještě převážně staví proti takové té současné anticivilizační vlně. Před pár dny americká společnost Pew Research zveřejnila výzkum postoje Čechů k homosexualitě nebo k homosexuálním skupinám. A Češi jsou jeden z mála národů v tom západním světě, Češi jsou jeden z mála národů v tom západním světě, který se dnes na homosexuální požadavky dívá méně pozitivně než před 15 lety. Jo, zatímco v Německu jsou nadšení, Švédové jsou nadšení, Britové jsou nadšení, dokonce i Poláci jsou maličko nadšení, tak Češi jsou skeptičtí. Češi pochopili, že se předtím nechali napálit a že se s nimi hraje nějaká špatná hra. Nebo jiný příklad, co se týče negativního pohledu na islám. Češi opět vedou v celé západní Evropě. To znamená, že ta česká společnost se chová trošku jinak, je odbojnější a i když do ní tlačí tu stejnou propagandu jako do všech ostatních, i když tady ty stejné korporace jako všude jinde taky tlačí na ty svoje zaměstnance, ty různé lídry a tak dále, dělají ty multikulturní letáky a lidé chodí do těch lidů nakupovat, přesto ty Češi jsou takový odolnější. Taková ta, skoro by se řeklo, jako ten starý protestantismus, ty tvrdé palice, které se nechtějí podřídit. Ano, asi to tím bude, protože my jsme nejenom ve vztahu vůči nedůvěře k tomu nastupujícímu nebo nastupující nadvládě islámu, ale my jsme takové tvrdé palice nevěřící, i co se týče víry, mám teďka na mysli náboženství, protože my jsme jeden z nejvíce ateistických států nebo národů v Evropě, což je možná taky už důsledkem toho Jana Husa a následných bouří. Tak, jo, ano, ano. Je to taky tak. Další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pánové, ten zákon fara mají i v Maďarsku. Vláda Viktora Orbána to tam zavedla od roku 2017. Já jsem o tom nevěděl, takže díky. Musím to zjistit. Když tak hovoříte o tom 17.11., tak musím upozornit, že ten den se bude konat na Václaváku demoška, pořádaná milionovým chlívkem. Jako moderátor tam bude Nora Fridrichová a mezi řečníky Michail Žantovský, Šimon Pánek a dokonce i lži kněz Antikrist a agent Pekla Halík. To bude skvadra. Co na to říkáte, Michal z Havlíčkova Brodu? Tak
Já tady nechci komentovat, jak to je s nějakým duchovním pozadím pana Halíka, jestli je nějaký antikrist nebo není, ale pro mě jako pro sociologa je zajímavé, že předrvoucí to byl komunistický kádrovák. Prostě živil se tím, že řešil, kdo může ve fabrice zůstat a kdo ne a koho vyhodí a podobně. To znamená člověk, jak bych řekl, skoro na úrovni agenta státní bezpečnosti. Hmm. Možná v nějakých aspektech horší. A on to není jediný případ, když se podíváme, Lenka Procházková, spisovatelka, disidentka, která opravdu jako za toho komunistického režimu hodně si zkusila, nesmí teď být v radě úřadu pro, jak se, nebo v radě ústavu pro výzkum totality, ale lidé, kteří ji tam nepustili, to jsou ti, kdo před rokem 89 byli ve straně a byli ve funkcích. To samé, když se podíváme, kolik těch různých lidí, kdo dneska oslavují 17. listopad, jsou buď to bývalí komunisté, nebo bývalí vysocí funkcionáři SSM, nebo nějaké hvězdy předlistopadové televize, a tihle ty lidé dnes školí a kádrují třeba Miloše Zemana, který byl pár měsíců před listopadem vyhozen z práce, a další lidi, kteří, já nechci říct, že ten komunistický režim byl nějaké peklo, ale nějakou statečnosti lidé pravit museli. To rozhodně ano. Takže úplně se to otočilo a jestliže někdy v roce 90-91 se to říkalo jenom v nějakých parodích a největších vtipech, že ti bývalí komunisté ovládnou ten antikomunismus, tak to se že stalo. Dneska je listopad vlastně svátek bývalých aparátčíků a převlékačů kabátů a je to svátek tupení těch, kteří projevili nějakou statečnost. Naprostý souhlas. Já jsem taky už říkal, že pro mě 17. listopad svátečním dnem není, protože to, co se pod 17. listopadu, a já jsem věřil toho 17. a krátkou dobu potom, já jsem věřil, že konečně se bude žít v normálním státě. Bohužel jsem se mýlil. Bohužel. A jenom když jsme u toho 17. listopadu, já připomenu, že to je ještě druhé výročí, které by asi mělo být zvýrazňováno více. A to je výročí zatčení a popravy českých studentů a českých, kteří kladli odpor nacistickému režimu. A na to se úplně zapomíná. Já jsem jméno Opletal skoro neslyšel. Ano, je to tak. A to, že nebyl jediný, ale že tam byl ještě ten učedník jeden, který zemřel přímo Opletal v nemocnici, tak o tom se už vůbec nemluví. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím i vašeho milého hosta. Pánové, mám na vás dotaz. Zdali jste slyšeli o snaze prosadit do volebního zákona možnost hlasovat korespondenčně? Toto považuji za veliké nebezpečí z důvodu možných manipulací se značným množstvím hlasů. Jak se dá tomuto závrhu zabránit? Prosazují to strany opoziční kolem Topky a rovněž sociální demokracie. Děkuji za pěkný pořad, přeji mnoho sil a zdraví a pěkný večer s pozdravem Dana Václavíková. Tak, Petře, prosím. Ano, on skutečně v návrhu nového volebního zákona tohleto opatření skutečně je, tak jak by zveřejněné odhady, by se to mělo týkat 500 000 hlasů. To znamená, že kdyby byly už minulé volby podle toho nového Hamáčkova systému, tak by byl dnes prezidentem Drahoš a vládu by se stavovala ta takzvaná demokratická skupina, taková ta skupina stran, které jsou shromážděny kolem pana Kalouska. Je to samozřejmě neskutečná špína. A já tady připomenu zvláště ještě jednu věc. A sice, není to déle než 3 roky, kdy byl v Rakousku odhalen obrovský podvod s korespondenčními hlasy. Byl to vlastně tak obrovský podvod, že ústavní soud kvůli tomu musel zrušit celé jedny volby. Nejen nějak posunout, ale úplně zrušit. Tak obrovský podvod to byl. A co udělá český ministr vnitra, když ten veliký podvod vidí, tak přesně tu stejnou věc zavede v České republice. To je tak neuvěřitelná drzost. Pan Hamáček už úplně přestal předstírat, že mu jde o nějakou poctivost. A ono to samozřejmě dává nějaký smysl. Sociální demokracie dnes v tom stavu, že pokud se jí nepodaří sfalšovat příští volby, tak v tom parlamentě nebude. A všichni to vědí, pan Hamáček to vědí, vědí toho spolustraníci a vědí to i všichni lidé. A já jenom doufám a věřím, že mezi těma takhle samozřejmě to bude podporovat Piráti, to budou podporovat, bude to podporovat Kalousek a tyhle podvodníci, ale já bych rád věřil, řeknu to takhle, rád věřil, že už z povýho půdu sebezáchovy
Andrej Babiš a jeho ANO tento návrh zákona, protože to musí projít sněmovnou, jestli se nepletu, ano, ano. Tak že to nepodpoří. Proti by měli být i a budou všichni SPD a já věřím, že se trošičku zpamatují na svý lepší, na svá lepší léta komunisti a nepodpoří to taky, takže by to ten korespondenční způsob hlasování neměl projít. Aspoň jsem o tom přesvědčen. Doufujeme, že tentokrát pan Babiš bude mít více kuráže než v případě České televize, protože musíme počítat s tím, že opět se povede veliká mediální kampaň, že budou velké titulky o tom, že kdo odmítá korespondenční hlasy, není demokrat, budou ti lidé předmětem různých osobních útoků. Jo, prostě tohle to už všechno známe. Možná zase milion chvilkaři svolají nějakou velkou demonstraci za změnu volebního zákona, takže ono to bude pod tlakem a doufujeme, že pan Babiš tentokrát bude mít tu odvahu říci ne. Ale tyto všichni, kteří proti tomu budou vystupovat, mají jeden velký trumf Petře v ruce. A to jsou holá v skutečnosti a holá fakta. To jsou ty prezidentské volby v Rakousku. Ano. Tam korespondenční hlasy byl takový podvod. Dokonce jsem četl tehdy, že v jednom volebním obvodu hlasovalo pro určitého kandidáta dvojnásobný počet lidí, nežli vůbec byl počet obyvatel té obce. To vyšlo na povrch. Takže já věřím, že kdyby tohleto ANO chtělo podpořit korespondenční hlasy, no tak by si kopalo hrob, pokud to já taky doufám. Takže doufám, že to nepodpoří. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Velmi si pana Hampla vážím. Je to balzám na duši, když člověk slyší rozumné názory v tom marastu všude okolo. Děkuji, Jaroslav ze Sokolova. Takže to nebyla otázka, to bylo jenom konstatování. Tak děkuji za pochvalu, těší mě to. Samozřejmě. Tak tady mám další dotaz. Pane Hample, myslíte si, že přání drtivé většiny lidí v ulicích v roce 89 byl přechod na kapitalismus v nejhorší formě a nebylo o návratu k myšlence toho socialismu s lidskou tváří? Myslíte si, že Václav Klaus má právě na této hospodářské a morální tragedii významný podíl? A jakých největších chyb se podle vás dopustil Václav Klaus? Díky, zdravím oba, Petr Dětkas. Takže já vezmu telefon až potom, co odpovíš na tuto otázku, já bych se k ní taky rád vyjádřil, že já jsem přímým účastníkem. Dobře, já myslím, že když se na to období díváme, že tam musíme vidět takové tři klíčové body a že je dobré z různých analytických důvodů je nezaměnit. První věc byl ten listopad 89. My oba jsme tehdy na tom Václavském náměstí byli, nebo třeba v těch dalších dnech na Václavském náměstí, tehdy na té Národní třídě. A co já si pamatuju, tehdy jednoznačně se počítalo s tím, že zůstane v chodu to socialistické hospodářství, jenom se trochu vylepší, budou umožněny nějaké, třeba jako, aby vznikly obchůdky drobné. A drobné podnikářství. Na politiku, nikoliv na ekonomické změny. Ano. To se mi zdalo úplně jednoznačné v tom listopadu 89. Pak tam byl druhý bod, který musím říct, že byl stejně férový a stejně demokratický, dokonce možná víc. A to byly potom ty první volby už samostatné České republice, kde, do kterých ODS šla s programem privatizace a programem, jak se tehdy říkalo, standardního kapitalismu. A musíme prostě přiznat, že k tomu dostala výrazný lidový mandát. Ať se nám to líbí nebo ne, tak to bylo. A Václav Klaus před těmi volbami říkal, že má ty věci jako záměr. Takže to prostě se stalo. Lidé to možná začali vidět trochu jinak. A to, co pak následovalo, my se teď můžeme bavit o různých aspektech privatizace, jestli to bylo úspěšné, neúspěšné, ale to, co bylo dle mého názoru velice důležité pro to období po tom roce 2001-2002, bylo to, že privatizace se odehrávala do českých rukou. Někdy to byla drobná, někdy velká, ale pořád to mělo české vlastníky. A, nebo v 90% případů. A potom další zlom byl v roce 1998, kdy Václav Havel zorganizoval půjč proti tehdejší Klausově vládě, dosadil svého premiéra Tošovského a okamžitě prodali zlato, ano, privatizovali banky, zavedli investiční pobídky a v podstatě během 2 let z toho českého národního kapitalismu jsme se stali takovou, jak to říct, plantáží nebo kolonií toho globálního kapitalismu. To určitě nikdo nechtěl a to nikdo neschválil ve volbách, a proto nikdo nehlasoval. Je to přesně tak.
Já tady, jak píše Petr Dětka z Dětkasu, tak já si pamatuju, když poprvé přijel Alexander Dubček, tak jaký měl ohromný aplaus, protože my, lidé staršího věku, kteří jsme aktivně zažili o 68. rok, tak to byl, ten totiž ne 68. rok, to bylo to, co jsme očekávali. Tam byly ty základy toho socialismu, to znamená sociální jistoty a tak dále, zdravotnictví, školství zadarmo a tak, ale bylo tam už povoleno drobné podnikání. To znamená, že ti lidi, kteří na to měli buňky a chtěli si žít sami na sebe nebo vydělávat si sami na sebe a nebýt zaměstnaní, tak měli možnost. A takhle si to představovala většina těch lidí v tom 89. roce. A přesně jak si to řekl ty, že přišel Václav Klaus a začalo být moderní být pravičákem. Levičák to byli komunisti a levičák to bylo něco pejorativního. A začalo být populární ten kapitalismus. Kapitalismus, kdy každý bude odpovědný sám za sebe, kdy bude mar, a to si pamatuješ, Petře, určitě, jak říkal Klaus, ano. Bude malá role státu, ano. A všechno bude v rukách lidí. Stát bude do života lidí zasahovat minimálně. A lidi na to skočili. Já jsem teda je nevolil nikdy, protože jsem věděl jednu věc. A to, že jakmile se pustí kapitalismus dveřmi, tak se tam vhrne všemi okny a všemi střechou a všude možně a ovládne to. Takže já jsem pro ODSku nikdy nehlasoval a nakonec jsme viděli a vidíme dneska, když jsme přišli o 2 biliony korun, rozkradený byly, kam to přišlo. A navíc ten kapitalismus, který jsem vtrhnul, tak byl kapitalismus 18. a 19. století. A jestli se pamatuješ, Petře, určitě se pamatuješ, jak profesor Komárek varoval Václava Klause, aby do velké privatizace nepustil investiční fondy. Protože jakmile tam budou investiční fondy... V tomhle tom se musím pana Václava Klause zastát. Protože on původně ty fondy taky nechtěl. On byl přehlasován v parlamentě. Ale pak teda, jako když byl přehlasován, tak to prostě akceptoval, smířil se s tím velmi snadno. Ale jeho původní návrh neobsahoval fondy. Takže v tomhle byli s Komárkem zajedno. Protože ty fondy to byl ten konec. Ale já si stejně myslím, že kdyby se o pár let později do toho nepustili ty zahraniční dravci, takže to nakonec, jako český národní kapitalismus, že to možná i mohlo být docela úspěšné, kdo ví. Ale fakt, to už se dneska nedozvíme. To se nedozvíme právě proto, že jsme tam pustili ten zahraniční kapitál a ten nás rozkrad v podstatě. Ano. A jinak ještě k těm, jak jsi říkal, ty 2 biliony korun, ono je dobré si to dát do souvislostí. V současné době, podle, já bych řekl, asi realistických odhadů, odchází každý rok z České republiky bilion korun. Ano. To znamená, že každé 2 nebo 2,5 roku si ty korporace vezmou stejně velký objem majetku, jako byla celá privatizace. Máš tak pravdu. Tak se na současné době vysávání. Ano, máš pravdu a toto potvrdil sám premiér Andrej Babiš, paní Merklové. Proběhlo to dokonce i v našem mainstreamu, že každý rok odchází z České republiky 800 miliard až 1 bilion korun. Ano, ano, to jsou skutečně realistické odhady. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapele, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím váženého pro mě nejvíc sociologa Petra Hampla. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer. Já se chci vrátit k těm Pirátům. Jo? Myslím, že to tady, neberte mi za slovo, ale myslím si, že to řekl pan Valenčík zde, že Piráti se uvařejí sami a tě necháme na pokoji. A ono to tak probíhá. Ne. Pepo, já to musím opravit, zásadně opravit. On neřekl, že je necháme on řekl, že Pirátům zpočátku věřil, že se v nich velice zklamal a že se v tom uvařejí sami. Ale nikdy neřekl, nechte je bejt, to ne. Dobře, beru vás za slovo.
moje chyba. Já jsem to tak vnímal tenkrát v tom rozhovoru, protože jak se byla další diskuze, člověk by měl začít hlavně sám u sebe. Pochopit tu vnitřní pohodu, tu vnitřní lásku. A pokud tohle nepochopí, tak vlastně to nemůže předávat. Oni dneska jsou zmanipulovaní, hlavně ti mladí, o tom byla taky řeč, pro tohle, proto aby nepoznali sami sebe a furt na někoho spoléhali, jak s tou prací a se vším všudy. A neskončí to prostě pohodou, bude to těžké, ale my jako rozumní vlastenci se selským rozumem, obyčejní lidé, to vždycky nevzdají a ten odpor vyhrají. Tak tím bych chtěl tak nějak na závěr skončit. A moc děkuju za krásný pořád a zdravím přátelé všechny a rodinu Svobodného rádia. Pepo, dobrou noc. A Petře, prosím tě, no. Jak jsi napsal do té knížky, držím se, neboj. Jo, drž se, to je dobrý. Děkuju moc. Tak, vezmeme další telefonát, tam nebyl dotaz. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, pane Hampele, posluchač Pavel Vlazenta. Já jsem dneska četl docela zajímavý článek, nevím, jestli jste o tom hovořili, ale ohledně jmenoval se Na zvědavci, jmenoval se Reklama a válka proti bělochům. A tam bylo docela z toho sociologického hlediska z pár zajímavých údajů, tak asi 70% těch smíšených manželství černošských, tak se tam rodí 70% dětí mimo manželství. A u toho smíšeného manželství, kdy jeden je černý, druhý bílej, tak tam je to úplně zdrcujících 97% dětí se rodí mimo manželství. Jo. A z toho 98 bioložských účastníků studie uvádí, že otec na své dítě finančně vůbec nepřispívá. Takže ty ženský jsou odkázaný na vlastně na pomoc všech ostatních. No. A 97% případů není otec přítomen v životě dítěte. Takže ty dívky, které si myslí, jaký je to úžasný, tak tady mají přímo výsledek toho multikulturalismu. A ještě poslední údaj, že 97%, a to je skutečně takhle vysoký čísla matek, se při zajišťování obživy pro sebe i své dítě musí spoléhat na sociální zabezpečení. Jo? Tak jenom tak, jako pro pana Hampala, že je to fakt úplně tragický, jakým způsobem se ty dívky ženou do spáru těchto lidí. Jo? Tak to je všechno. Děkuji moc, chránějte se. Na shledanou. Já jenom k tomu, jestli můžu. Předpokládám, že ta data jsou ze Spojených států amerických, která tady byla citována. A ono je to tak, že v 60. letech pod vedením takových, já bych řekl, ujetých levicových aktivistů ve Spojených státech provedli takzvanou válku proti chudobě, která ovšem vůbec nebyla žádnou válkou proti chudobě, ale byla válkou proti tradiční rodině. A nastavili přídavky a různé benefity tak, aby se nevyplácelo zůstat v manželství, aby se nevyplácelo to, že když oba rodiče se vydělávají a starají se o svoje děti a jsou soudržná rodina, ale naopak začaly být jako dramaticky podporovány neprovdané matky a neúplné rodiny a tak. A když nastoupily tyhle programy, tak to americkou černou populaci zasáhlo mnohem drtivěji než bílou. Prostě ty černoši jsou na to z nějakých důvodů citlivější, více se přizpůsobili snadněji a začaly se hrozně rozpadat černošské rodiny, což je být normální, že černé matky mají dítě za svobodná, často ještě před 15. rokem života. Ono dneska ta bílá populace taky trochu následuje a taky jsou tam problémy, ale prostě tohle je tam velký rozdíl. Ale abychom to viděli v kontextu, ti lidé, kteří to prosadili, to byli vesměs biološi s univerzitním vzděláním, kteří seděli v Washingtonu a kteří na tom vydělali dobré peníze a kteří pak zakládali ty různé neziskovky a dělali ty komunitní organizátory a podobně. Tak já bych jenom připomněl,
Když se tady řešil první vlna migrační v roce 2015, tak po ní, nebo během ní, paní velvyslancenová v Izraeli, Žilková, řekla, no oni ty ženský můžou být rádi, že sem přijdou opravdoví samci. Ale my vidíme právě na těchto případech, kolik těch holek českých, který se zblbnou do těch cizinců, a nemusí to být černoši nebo arabové, můžou to být cizinci jakýkoliv, tak kolik z nich potom má problémů, kolik z nich v tom manželství vydrží a kolik z nich si projde peklem. To ty holky nevědí, ale potom to zjistí na vlastní kůži, ale to už je pozdě. Tady myslím, že setka selhávají rodiče, ale já to znám z vlastní zkušenosti. Rodiče můžou dcerám říkat, co chtějí, když si holka postaví hlavu, tak si to udělá. Tohle to potvrzuji a zvláště se to týká českých muslimů, nebo teda muslimů, kteří sem přijíždí. A já bych řekl, že to je už skoro vzorový případ. Jsou těch případů takový podobný tady spousty. Dívka se setká s nějakým velmi atraktivním muslimem. On má takové pěkné dvorné chování, je takový jako lepší než ti čeští kluci, jo, více zajímá o dívky, nebo teda o ní zvláště, více o sebe dbá, vypadá to, že má více peněz, takže ona buď to se za ně vdá, nebo s ním začne žít, porodí mu dítě a hned potom on ji začne mlátit, začne ji zavírat doma, ona to nějak chce řešit, dovolí to řešit jenom u toho šariátského soudu, který je dneska v Praze. Ten dá samozřejmě vždycky za pravdu muži, potom ty ostatní muslimky říkají, to musíš vydržet, to on ti má vlastně rád, když tě mlátí, to je takhle správné. A někdy se té ženě podaří utéct, někdy ne, když ano, jsou s tím pak ještě veliké problémy, protože ty mafie, tady takové ty zvláště kosovské a tak, jsou silné a podporují tu islámskou komunitu, takže je to velice, velice těžké se z toho dostat, některé se musí skrývat, takže pokud, ale souhlasím s tebou, Vladimíre, to varování se moc nedá dávat, ty holky si stejně to udělají podle svého. Udělají podle sebe, přesně tak. Máme 9. hodinu, poslední otázka na SMS. Dobrý večer, jsem učitelem na základní škole. Fandím panu Hamplovi a oceňuji jeho rozhled. I na naší škole je situace příznačná. Příšerné chování žáků se řeší návštěvami neziskového centra, kde žáci sedí v kroužku a paní psycholožka si s nimi povídá. Má to prý fungovat tak, že namísto trestání ve škole si zde žáci sami uvědomí své chyby a napraví se. Dnes jsem musel být u toho a připadal jsem si jako ve cvokárně. Nicméně jako perličku a světlý moment mohu uvést, že sami žáci navrhovali trestat vyrušující spolužáky například klečením v koutě. Zdravý posluchač Michal. Tak Pece, co ty na to říkáš? No, já souhlasím, že to je děsivé a že to je tristní. A já k tomu doplním ještě jeden aspekt. A sice, že tyhle ty metody jsou strašně zaměřené proti klukům. Protože sedět někdy v kroužku a povídat si o svých pocitech, to holčičí mozek ještě jak však zvládne. Ale kluk, který má takový ten opravdu maskulinní mozek, takový ten samčí mozek, pro ně je to naprosto něco děsivého. On sám pořádně nerozumí svým pocitům, možná by se skoro mohlo říct, že je ani nemá a teď má tady sedět a před všemi vyprávět o tom, jaké měl pocity. To je pro něj tak ponižující a tak strašové, tak traumatizující, že jedno takové sezení ho škodí pravděpodobně víc než ty všechny věci, které se staly předtím. A zase je to součást takového většího trendu, že ty školy jsou sestaveny v podstatě holčičkám na míru anebo klukům s holčičím mozkem. A kluci, kteří jsou opravdu klukovští, jsou vyřazováni ze systému. Zase máme už i na to data. Statisticky mnoho z nich, kteří by se měli dostat na vysokou školu, i když na to třeba mají hlavu, se na ní nedostanou, skončí někde třeba jako skladníci, což ne, že bylo špatné být skladník, ale když ten člověk může vystudovat vysokou školu, tak by asi spíš měl jít na tu vysokou školu. A je to proto, že od malička jsou ti kluci ponižováni, šikanováni, nedostane se jim rozumného zacházení, jestli takového jako kluci potřebují. A tohle sezení v kroužku, to je úplně ukázka toho. Já bych to dodal ještě, to je záměr právě veškerou tu maskulinitu v těch klukách potlačit, protože no. Jenom zženštilí chlapy se nedokážou bránit.
kdyby ty chlapy opravdu byly chlapy, tak se naštvou a půjdou se bránit. A vidíme to na těch videích z té západní Evropy, jak ty namachrovaní kohoutci černí nebo muslimští, jak provokují a jak ti bílí kluci před nima utíkají, i když jich je víc. To je přesně ano. Touto výchovou, Petře. Naprosto s tím souhlasím. A zase není to jenom otázka vrozených věcí, je to otázka toho, že kdyby se s tím klukem normálně zacházelo, když tedy jednou prohrál a dostal byl byt, tak aby byl veden k tomu, ať tedy posiluje, ať chodí na nějaké bojové umění, ať časem to tomu agresorovi vrátí. Ano, to ano. Tak se to dřív dělalo. Ano. Takhle aspoň můj táta mě k tomu vedl. Já nikdy... Myslím, že kdyby dneska přišel tehdy za mého dětství, ne, že by se mi to stalo, ale kdyby přišel kluk domů a řekl, byl jsem já s kamarádem, byli jsme dva a napadl nás cikán, který byl od tři hlavy menší a oba nás mlátil, no tak by dostal ještě facku od otce. Přesně ne, tak. Že by se to řešilo na nějaké pedagogické radě. Ano, je to tak. Takže, vážení, máme po 9. hodině. Petře, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já se budu těšit na setkání toho 16. Jo. A počítám, že to bude zase pěkný. A vy, vážení přátelé, který byste 16. listopadu, je to sobota, chtěli přijít, tak na Novotného lávce od 10 hodin je setkání vlastenců právě k tomu výročí 17. Ale jsou to ti vlastenci skuteční, ne ti vlastenci, kteří vidí jako vlast, jako součást Evropské unie a její kolonii. Takže sobota 16. od 10. hodiny dopolední na Novotného lávce. Já se nevíš, ten číslo toho baráku 7, myslím? No, nevím, ale tam cedule dům svazu vědecko-technických společností. Tak tam to je. Takže tam všichni můžete přijít a my bychom z toho měli dělat přímý přenos z této akce. Takže Petře, díky za tvůj čas. Díky za tvé názory, jako obvykle jsem si s tebou rád povídal a přeju ti, ať se ti daří ve tvé práci, silné nervy, protože na tebe útočí taky ze všech stran a už se těším, až bude zase nějaká další knížka, protože už čtu i tu druhou knížku. No já jsem teď začal psát druhý díl pro Lomení hradeb, takže snad bude do práce. Tak na to se taky budu těšit. Tak jo, takže ještě jednou dobrou noc. Jo, a Petře, prosím, poslechni si teď, až skončíme na rádiu. Tady pán sedí a poslouchá jazz. Poslouchá jazz, protože už by to mělo hrát dobře. Děkuju. Tak jo, dobrou noc. Dobrou. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se sociologem Petrem Hamplem a já se s vámi loučím, přeji vám, co vám další pořady Svobodného rádia líbí a ode mě ze studia Beta vám přeji příjemný poslech a dobrou noc.